Tak jo, čau čau. Hele, dneska si odjedu takhle ten můj rychlej fast food. Je vhodně, protože samozřejmě držím tam top 5 umístění, který nutně potřebuju prostě udržet. Ale koukal jsem, že vrabčák tam pěkně zaletěl, takže to bude hodně těžký, protože mi dejchá na záda. A uvidíme, jak to dopadne. Teďko si dám rychlej fast food. A našnekat potom to možná zapnu večer, uvidím, musím to přerušit fast foodu a uvidím, jak budu stíhat potom, buď dám šneka večer třeba někdy kolem 9. a tak, a nebo ho dám třeba zítra někdy v průběhu dne. A trénovat úplně nepotřebuji, já jsem si trošku jsem si to projel teďko, abych věděl, do čeho jdu. Takže to trénink mám v podstatě za sebou. Jo, a tady mám nějaký testík Summer Cupu ještě. To mě úplně tak nezajímá, takže já si dám tu fast food. A rovnou se do toho pustím. Tak budu pokračovat Citroenem DS3, jako jsem jel všechny ty tři předchozí, aby se to nepletlo, jo, jde o všechno, takže žádný měnění auta, tak je potřeba tu top 5 prostě udržet za každou cenu. Máme tu takový dneska samý horský RZ-ty v podstatě, hodně vracáků, hodně takových technických pasáží, tak uvidíme, jestli jsem něco pochytil minulý víkend, nebo vlastně tenhle víkend jako končil, když jsem tak jako jel tam na sever, na hory, třeba na mě dechnul nějaký horský duch a pomůže mi dneska k dobrému výsledku. Takže Luceram Call Sign Troch, což je nějaká RZ-ta z Monaka, mám tušení. Tak jenom kouknu si, obraz nám běží, chat jede, takže snad je všechno v pořádku a můžeme se pustit do závodění. Jachoši, čau čau, zdravím. Jak seš na tom, už jsi jel fast food? Nebo šneka? Děkuju, budu se snažit, hele. Jedu o historický výsledek v podstatě, jo. I když vlastně jako tady o nic nejde v podstatě, jo, ale pro mě to, že jsem vůbec jako byl schopný odjet tři závody za sebou bez nějakých jako problémů větších, a tak to je pro mě výhra a vidíme. Martine, čau, hele, jestli si jdu pro top 3, uvidíme, hele, tam je to bude hodně složitý, ale samozřejmě se o to pokusím. Jinak chci samozřejmě hlavně udržet tu top 5 v tom celkovém hodnocení, v čem mi zrovna Martin moc nepomohl. Protože tam jako asi docela slušně zaletěl, nebo aspoň z těch, co jeli teď, tak je na prvním místě. Takže se budu muset hodně snažit. Martin na mě ztrácí, mám pocit, nějakých 5-6 bodů nebo něco takového. A já zase ztrácím na toho, kdo je přede mnou. To je myslím Roman. Tam ztrácím asi 9 bodů, což se při nějakým menším zaváhání třeba dá ještě dohnat. Tak uvidíme, jak to půjde. Vyrážíme na první rezetu. 3, 2, 1, jeď. Levá 6, dlouhá. Pravá 3, pravá 2, utáhne. Levá 5, pravá 4. Bacha, levá 4, váže, pravý vracák, stop,
Levá 4, 80. Levá 1, utáhne, 70. Levý vracák, 70. Pravá 1, poloviční, 60. Drž se vlevo, krátká, pravá 3, horizont, drž se vpravo, 70, levá 6, dlouhá, pravá 6, 80, levá 5, dlouhá, utáhne 3, zúží, 70, pravá 3, neřeš, levá 5, levý vracák, pravá 3, levá 6, opatrně, pravý vracák, 70. Levá 3, utáhne, 40, levý vracák, 50. Pravá 2, možná, 50. Levá 6, pravá 4, dlouhá, utáhne, horizont, levá 3, 80. Pravá 5, řízí, utáhne 4, 120, pravá 3, zúží, 50, krátká, pravá 4, 80. Pravá 4, řízí, váže, opatrně, levá 3, 60, pravá 4, řízí, opatrně, levá 3, pravý vracák, pravá 3, levá 4, pravá 4, 70, levý vracák, 120. Levá 6, dlouhá, 80. Levá 3, zúží, pravá 4. Pravá 3, řízí, zúží, 50. Opatrně, váže, levá 5, pravý vracák, 120. Levý vracák, 120. Levá 3, zúží, pravá 5, 70. Pravá 3, utáhne, zúží, levá 3, zúží, neřeš, 40. Pravý vracák, levá 3. Drž se vpravo, levý vracák, 70. Pravá 2, levá 3, pravý vracák, 40. Levý vracák, 50. Levá 6, pravá 5, dlouhá, 70, levá 3, dlouhá, pravá 2, levá 1, utáhne. Jest, přežili jsme to. Je. Yeah. Děkuji, čau, čau. No, hele, ne, nebyl to úplně špatný začátek, si myslím. Pár vteřinek ztráta. Já musím hlavně toho Martina držet na dosah. Luky, taky čau čau. No, Martin mi tady dal nějakých 6,5 vteřiny, 7, no. To není špatný, to není špatný. Trošku jsem tam to, trošku jsem na něj ztratil v té poslední sekci, ale jinak dobrý. Já ho nepotřebuju nutně porazit. Já se ho potřebuju držet co nejblíž hlavně. Tak, Murelo. Let's go. I ten začátek je takový hodnej, bych řekl, ale pak tam bude ta velstagňa a
Ta je taková delší a ještě je na dumpu. Takovým shareu, myslím. Tam to bude... Je, ne, tohle mě vždycky vytáčí, jak to začne souvat. Levá dva. Pravý vracák. Levá tři, váže, levý vracák. Váže, pravá tři, dlouhá. Levá jedna, krátká, levá tři, váže. Pravá dva, zúží, 50, krátká, pravá tři. Krátká, pravá tři, zúží, 50, kope, váže, pravá tři, krátká, levá čtyři, 50. Krátká, levá 5, váže, opatrně, pravá 4, utáhne, 70, levá 3, utáhne, krátká, levá 4, váže, pravý vracák, krátká, pravá 5, levá 5. Pravá 3, utáhne, krátká, levá 5, váže, krátká, pravá 3, levá 4, dlouhá, konec utáhne, váže, krátká, pravá 4, 80. Levý vracák, 60. Krátká, pravá 3, váže, levá 3, pravá 3, utáhne, levá 4, poloviční, váže, pravá 3, utáhne 1, levá 3, utáhne 1, poloviční. Krátká, pravá 4, levá 4, krátká, pravá 3, zúží, levá 3, 80. Bacha, levá jedna, pravá jedna. Pravý vracák. Levá jedna. Pravá dva, dlouhá, utáhne. Levá šest, 100. Krátká, levá 5, 70, pravá 2, klikaté, krátká, levá 4, váže, krátká, pravá 3, zúží, krátká, levá 3, váže, levý vracák, pravá 3, zúží. Krátká, levá 3, váže, pravá 2, dlouhá, konec utáhne, 2, váže, levá 1, otevře utáhne, váže, pravá 2, 150. Krátká, levá 3, pravá 4, dlouhá, konec utáhne, utáhne 2, zúží, váže, levá 3, 70. Drž se vpravo, levá 3, pravá 3, pravá 5, levá 2, váže, pravá 3, dlouhá, otevře, utáhne. Krátká, levá 3, váže, pravá 3, potom neřeš, 150. Pravá 5, 250. Pravá 5, utáhne, venku pozor, váže, krátká, levá 4, 180. Krátká, levá 3, 70, pravý vracák. Krátká, levá 4. Pravá 4, 120. Ostrá brzda, váže, levý vracák, pravá 6. Levá 6, dlouhá, utáhne, zúží, 100, pravý vracák, 60. Krátká, levá 5, pravá 4, váže, kopeček, ostrá brzda, váže, levý vracák, 80. Krátká, levá 5, váže, krátká, pravá 4, 70, bacha, levá 6, ostrá brzda, pravý vracák, 50. Pravá 6, 100. Levý vracák, 50, krátká, pravá 4, 60. Krátká, levá 3, zúží, pravá 5, dlouhá, konec utáhne, utáhne 3, levá 6, 50.
horizont, váže, pravá 4, poloviční, levá 4, váže, levá 2, utáhne, váže, pravá 2, nezeš, pravá 2, 30, levá 1, krátká, pravá 3, krátká, pravá 4, 100, kopeček 70, krátká, pravá 6, váže, levá 5, 120, krátká, levá 3, 70, pravá 4, utáhne 3, vynáší, 120, ostrá brzda, váže, pravá 2, levá 2, yes, dokázali jsme to, no pak, že to nejde. No, 3 vteřinky za radstárem. Šlo by to i líp, no. Šlo by to i líp. Ale nevadí, nevadí. Je to bez nějaký velký chyby zatím. To je důležitý. Držet se v kontaktu. Zatím průběžně 4. místo. Radstár mi tady rychle na záda teda. Po půl vteřiny. Dofíko, čau čau, jdu si pro to 5. místo, samozřejmě. Ale bude to těžký, ten vrabčák tam nasadil ten podobí. Tak. Sovále. Jacku nevím, já tohle to chci odjet. Ten fast food, pak se musím odpojit a možná až nekad dáme někdy třeba večer kolem třeba, já nevím, 9. hodiny, když to vyjde, ale nemůžu to říct na 100% úplně. Když to nevyjde dneska, tak bych to dal někdy zítra během dne, no. Ale uvidím, ještě musím něco vyřešit potom kolem 7. a uvidíme, jak to bude dlouho trvat. A pak když to dopadne dobře, tak dám šneka prostě někdy večer. No, jak to vyjde? 3, 2, 1, jeď. Klouže, levý vracák. Nějaký krátký rande. Když víš, jak na to víc, jak 3 minuty nepotřebuješ. Utáhne, 60. Krátká, levá 6. Váže, klouže, pravá 2, utáhne, levá 5, dlouhá, váže, pravá 4, zúží, krátká, levá 5, levá 3, krátká, pravá 6, váže, levá 4, zúží, levá 1, pravá 6, 100, pravá 2, utáhne, táhla, 80, krátká, levá 3, 100, levá 6, 70, pravá 4, hodně dlouhá, 100, bacha, pravá 4, na sníh, 70, levá 4, zúží, krátká, pravá 3, levá 5, opatrně, levá 2, utáhne, krátká, pravá 3, pravá 2, utáhne, 50, krátká, pravá 3, krátká, pravá 6, 200, krátká, pravá 6, levá 5, pravá 4, zúží, levá 3, zúží, pravá 3, dlouhá, 30, bacha, levá 3, dlouhá, utáhne 2, most, levá 6, dlouhá, utáhne, levá 4, 50, bacha, krátká, pravá 5, levá 5, váže, pravá 1 plus, zúží, drž, levá 2, zúží, pravá 4, 100, levá 4, utáhne, váže, pravý vracák, 60, pravá 1, krátká, levá 3, klikaté, pravá 3, zúží, levá 2, pravá 3, zúží, levá 4, dlouhá, utáhne, klikaté,
krátká, pravá 2, levá 5, váže, pravá 2, utáhne, levá 2, krátká, pravá 3, 60, pravá 3, zúží, levá 4, zúží, 70, krátká, levá 4, bacha, pravá 3, zúží, pravá 2, zúží, levá 2, 70, levá 3, zúží, pravá 3, levá 2, váže, pravá 1, zúží, levá 2, krátká, levá 3, klikaté, bacha, pravá 3, 60, levá 2, most, levá 2, klikaté, levá 4, utáhne, váže, pravá 3, levá 6, váže, pravá 2, váže, levá 2, pravá 3, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, levá 3, utáhne, pravá 2, krátká, levá 3, pravá 3, levá 4, dlouhá, utáhne 3, 70, levá 6, dlouhá, klikaté, bacha, na sníh, 60, pravá 2, levá 3, 80, ostrá, pravá 3, 50, krátká, levá 3, váže, pravá 3, utáhne, váže, levá 2, 70, klouže, pravá 1, rovně, levá 4, utáhne, a máme to za sebou. Dobrý, dobrý. 4,8 vteřiny, jo. Ale personal best se vylepšil svůj rekord trošku. Bůh ví, kdy jsem to jel, ale s tímhle tím autem teda. Tak. Myslím, že docela slušná jízda. Tam jsem se bál hlavně, protože tady to, tady musíte dávat bacha, protože tam jsou ty plotny ledový některý a tam to prostě klouže. Když člověk neodhadne, tak to může skončit velkým průserem. Ano, ano, začínám se dostávat zase do formy. Já jsem rád, že zase jsem schopný nějakým způsobem dojíždět nějak jako normálně. Že jsem měl fakt takovou sérii, kdy se mi fakt nedařilo hodně. A teď se zase nějak jako prostě jsem se do toho nějak dostal. Možná víš co, už jsem odinstaloval to VRCčko třeba před měsícem, tak už to ze mě vyprchalo pomalu a teď už se zase dostávám zpátky prostě do toho RBRka, jo. Jo, Martine, ty jsi teďko taky zajel toho parka pěkně, víš? Nějaký tam ty relíčka. To je super, no. No hele, víš co, to, že se to někdy vysykáš nebo se to nepovede, to prostě k tomu patří, to je relí a to k tomu patří, no, ale já jsem chytnul taky takovou nějakou jako sérii, kdy tam byly zbytečné chyby, prostě, které tam nemusely být a vůbec se mi prostě nedařilo. A teď jako i když to třeba není vždycky 100%, tak prostě jsem schopný jet nějakým způsobem, abych s někým soupeřil aspoň, jo, samozřejmě na ty nejlepší, jako je Standa, Valda a podobně, na ty nemám ani zdaleka, ale teď třeba jsem rád, že třeba v tom posledním Šnekovi to bylo třeba krásný, že třeba s Jackem jsme zase v podstatě jeli celou soutěž s rozdílem nějakých prostě 10 vteřin, kdy on byl ještě za mnou vlastně a stíhal mě prostě na tý dlouhý power stage, kde teda mi pak dal nějakých 10 sekund, ale bylo to super, jako jo, bylo to super, že jsme prostě zase takhle natěsno. Pílko, čau, hele, musím letět, musím udržet tu top 5, jo. Tady vrabčák to zaletěl krásně, takže já se musím co nejvíc snažit jako se ho držet, aby mě to náhodou nevyfouknul. Jo, tak je ta Valstagna, Luceram zase potom, Murelo, tady snad
Tady snad by neměly být nějaký prusery s gumama nebo tak. Tady jsou akorát ty dumpy a ty prostě pojedu na normálních dry pneumatikách. A mělo by to prostě fungovat v pohodě. Let's go, jdeme dál. Nakonec byl mega nervní. Ale bylo to super. Při každém splitu jsem byl zprostý, když jsem tě viděl o 2 sekundy před sebou. No já si to teď nevybavuju a já jsem tam možná na tom konci udělal nějakou botu, no, že jsem se tam někde chytil do toho sněhu nebo něco takového. Nevím, jestli to je tohleto přímo, ale myslím, že asi jo. Jinak bych tam asi nestratil jakoby na tom tolik, že jo. Nic, hele, Valstagna 12,6 km. Let's go. Bude trošku náročnější teď. 3, 2, 1, jeď, stop. Krátká, levá 6, 60, pravá 4, nezeš, utáhne, krátká, pravá 6, levá 3, linie, krátká, levá 6, pravá 5, zúží, levá 4, bacha, pravá 4, kope, most, váže, krátká, levá 5, pravý vracák. Pravá 6, dlouhá, konec utáhne, zúží, váže, krátká, levá 3, klikaté, levý vracák, nezeš, krátká, pravá 3. Krátká, levá 3, pravá 2, nezeš, krátká, levá 3, zúží, bacha, krátká, levá 3, nezeš, váže, krátká, pravá 3, váže, krátká, levá 3, pravý vracák. Pravá 3, zúží, váže, krátká, levá 3, krátká, pravá 3, 50, levá 2, pravá 2, krátká, levá 4, klikaté, váže, pravá 6, tunel, váže, pravá 5, zúží, váže, levá 3, utáhne, pravá 3, levá 3, pravá 2, levá 4, váže, levý vracák, nezeš, váže, pravá 4, váže, levá 2, pravá 3, utáhne, zúží, váže, krátká, levá 3, váže, krátká, pravá 5, levá 2, zúží, pravá 2, krátká, levá 3, pravá 4, utáhne, levá 3, utáhne, pravá 2, zúží, levá 2, krátká, pravá 4, 160, pravá 3, nezeš, stop, pravý vracák, krátká, levá 5, váže, levá 2, krátká, pravá 6, krátká, levá 3, pravá 2, váže, levý vracák, levá 2, krátká, pravá 3, krátká, pravá 6, 120, pravá 4, pravý vracák, levá 6, dlouhá, utáhne, krátká, levá 3, levý vracák, pravá 2, nezeš, krátká, pravá 5, zúží, klikaté, pravá 4, levá 2, pravá 3, linie, levá 4, utáhne, poloviční, bacha, pravá 2, 100, pravý vracák, levá 2, pozdě, krátká, pravá 3, levá 2, otevírá, pravá 2, zúží, 120, pravá 6, levý vracák, krátká, pravá 4,
6, utáhne, stop. Levá 3, pravý vracák. Pravá 3. Levá 6. Levý vracák, stop. Bacha, krátká, pravá 6, váže, levá 2, pravý vracák. Levá 3, zúží. Váže, pravá 2, zúží. Pravá 6, krátká, pravá 5, váže, levý vracák. Levá 6, dlouhá. Krátká, levá 6, váže, pravá 4, zúží, váže, levá 2, pravá 5, váže, pravá 4, utáhne, krátká, levá 5, zúží, váže, krátká, pravá 2, levá 3, váže, pravý vracák, pravá 5, krátká, levá 3, váže, krátká, pravá 3, bacha, levá 3, dlouhá, otevírá, pravá 2, pozdě, váže, levá 2, 120. Bacha, krátká, pravá 4, váže, levý vracák, 140. Pravá 4, levá 3, dlouhá, venku pozor. Pravá 3, poloviční, konec utáhne. Krátká, levá 6, pravá 5, kope, levá 2, pravá 3, nezeš, pravá 4, horizont, zúží, váže, levá 2, pravý vracák, krátká, pravá 3, nezeš, zúží, levá 3, utáhne, pravá 4, váže, levý vracák, krátká, levá 5, váže, pravá 2, krátká, pravá 5, váže, levá 3, utáhne, pozdě, pravá 3, nezeš, poloviční, levá 3, levá 3, pravá 2, váže, pravá 6, váže, pravá 3, nezeš, levá 4, dlouhá, utáhne, horizont, krátká, pravá 4, 50, levá 2, pravá 3, krátká, levá 3, váže, krátká, pravá 3, nezeš, 60, krátká, pravá 5, 80, levá 6, dlouhá, váže, levá 3, utáhne, dlouhá, táhlá, krátká, pravá 5, horizont, 60, krátká, pravá 4, zúží, váže, levá 3, pravá 2, levá 4, pravý vracák, nezeš, váže, levá 5, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, váže, levá 2, pravá 4, levá 6, dlouhá, konec utáhne, 4, pravá 1, nezeš, pozdě, levá 2, rozšíří, 120, levá 6, dlouhá, pravá 6, dlouhá, utáhne, horizont, 4, zúží, váže, levá 5, dlouhá, bacha, bacha, krátká, pravá 5, nezeš, váže, levá 3, krátká, pravá 4, rovně, horizont, 120, opatrně, krátká, pravá 3, horizont, zúží, levá 6, hodně dlouhá, otevře, utáhne, pravá 3, 120. Bacha, levá 4, dlouhá, horizont, 200. Pravá 4, utáhne, krátká, pravá 3, stop. Pravý vracák, poloviční, otevírá, 140. Levá 4, krátká, pravá 6,
Levá 4. Levá 4. Otevírá 180. Bacha, drž se vpravo. Retarder zprava. Levá 6. Dlouhá. Utáhne. Do cíle. Cíl. Dáme to ještě jednou. Pět vteřin na Radstára. To jde. 14 vteřin pravděpodobně asi na Martina. Ten mi utíká teda. Pepo, čau čau. Hele, práce hotová, tak super, super. Martin zajel pěkně, no. Snažím se ho stíhat, ale nejde to, nejde to. Ale i tak, hele, zajel jsem nejlepší čas svůj, jsem porazil i svůj čas, který jsem měl s RCčkem. Aha. Ale jakoby mě to, teď mě to těší, jakoby tady, že jsem tady ztratil nějakých jakože 14 vteřin nebo něco, to je oproti tomu, jak jsem to předtím jako jezdil blbě, tak to je úplně krásný. Jo, to máš tady na nějakých 13 kilometrech, to je v podstatě vteřina na kilometr. Jo, to jsou takový ty vracáky, kde třeba to úplně nevytočím správně, jo, nebo prostě takový ty věci, že prostě špatně zařadím, nebo tak, jo, ale... No, čau, čau, hele, vlastně já ani nevím, co se změnilo. Asi jsem, možná jsem trošku to, možná jsem jako trošku ubral, jakoby, že jsem se někdy možná snažil až moc jakoby jít jakoby tu hranu a pak jsem to zbytečně třeba prostě přetáhnul. A občas jsem jezdil jako takový jako hodně unavený. Teďko jakoby prostě se snažím jet, když jsem prostě nějak jako lidu, no. Ono to vždycky nejde, protože prostě jsem to chtěl vždycky jako odjezdit a nikdy to bylo takový třeba na sílu. Protože když mám třeba, jo, když mám teďko jakoby vlastně střídám krátkej, dlouhej, tak v tom dlouhém týdnu třeba jako fakt mám málo času na to, abych si něco odjel, jo. Tím, že jsem ještě jako šel třeba do nový práce a tak tam to bylo spousta dalšího a teďko asi už jsem se dal nějak jako zase víc do pohody prostě, no. Tak se na to vydrží, no. Budu doufat. No, jakoby... Já vím, že nejsem prostě nějaký mega rychlej nebo to, ale prostě vlastně baví mě, že teďko jsem schopný vlastně jako fakt zase jet, jo, nějak jako normálně. Když já vím, že vás jako baví třeba, jo, některé moje momenty a tak, ale vlastně doufám, že jich teďko bude mít. No a na ten summer jsem taky zvědavej, no, tam to bude zajímavý, že vlastně jakmile jednou prostě to člověk zahodí, tak má hned vlastně konec a jede na power stage. A tam ty auta budou ještě jakoby asi o něco zajímavější možná než tyhle. A pravděpodobně pojedu Subaru, protože já vždycky, když je tam Subaru, tak jdu Subaru. Ještě jsem přemýšlel, že bych třeba hodil tu Fabii, to taky není vůbec špatná, ale zůstanu asi v jednej Subaru. 3, 2, 1, jeď. Levá 6, dlouhá. Pravá 3. Pravá 2, utáhne. Levá 5. Pravá 4. Bacha, levá 4, váže, pravý vracák, stop. Levá 4, 80. Levá 1, utáhne, 70.
Levý vracák, 70. Pravá jedna, poloviční, 60. Drž se vlevo, krátká, pravá 3, horizont, drž se vpravo, 70, levá 6, dlouhá, pravá 6, 80, levá 5, dlouhá, utáhne 3, zúží, 70, pravá 3, neřeš, levá 5, levý vracák, pravá 3, levá 6, opatrně, pravý vracák, 70, levá 3, utáhne, 40, levý vracák, 50, pravá 2, možná, 50. Levá 6, pravá 4, dlouhá, utáhne, horizont, levá 3, 80. Pravá 5, řízí, utáhne 4, 120, pravá 3, zúží, 50, krátká, pravá 4, 80. Pravá 4, řízí, váže, opatrně, levá 3, 60, pravá 4, řízí, opatrně, levá 3, pravý vracák, pravá 3, levá 4, pravá 4, 70, levý vracák, 120, levá 6, dlouhá, 80, levá 3, zúží, pravá 4, pravá 3, řízí, zúží, 50, opatrně, váže, levá 5, pravý vracák, 120, levý vracák, 120, levá 3, zúží, pravá 5, 70. Pravá 3, utáhne, zúží, levá 3, zúží, neřeš, 40, pravý vracák. Levá 3. Drž se vpravo, levý vracák, 70. Pravá 2. Levá 3, pravý vracák, 40. Levý vracák, 50. Levá 6, pravá 5, dlouhá, 70. Levá 3, dlouhá, pravá 2, levá 1, utáhne. A máme to za sebou. Uf. No, jenom 4,5 vteřiny. Na Martina jenom 2 a něco. Ale zase mi ujíždí, no. Baru má špatný model. Já to moc neznám, no. Já tam znám jenom tu Fabii v podstatě v tomhle tom. V tomhle tom jakoby VRC 2.0 nebo co to je, myslím. A možná, že to Subaru jsem jednou, dvakrát jel třeba, ale moc ho neznám. Nějak podezřelé až moc čistá jízda. Jsem konečně našel ty správný cheaty, víš? Ale ještě jsem je nastavil tak jako, aby to bylo jakože tak nějak jako na hranici uvěřitelnosti, víš. Kdybych to tam nastavil jakože rovnou na win, tak to nebylo úplně ono. Nebo možná že na to VRCčko třeba ty auta prostřídám, jako jsem to udělal u minulýho Summer Cupu, nebo co to bylo, nebo ten Fast Food, tam jsem prostřídal všechny auta vlastně z tý třídy, co tam byly. Takže uvidím. Jsi nahrál fyziku z VRC. Jasně, přesně tak.
To strašně chybělo totiž to VRC a nahrál jsem si tam tu fyziku. Sukničkář, jo, VRC sukničkář. Ale to bylo zase tím, že tam nebylo Subaru, že jo? V tom minulým fast foodu. Já zase jak vidím Subaru, tak prostě nevidím doleva doprava, to je prostě moje značka a přesto nejde vlak, jo. Tak, teď opatrně. To bude trošku jiný než na poprvý. 3, 2, 1, jeď. Levá 2. Pravý vracák. Levá 3, váže, levý vracák. Váže, pravá 3, dlouhá. Jaj, dělej. Ty vracáky mě občas vypečil ještě, no. Krátká, levá 3, váže. Pravá 2, zúží, 50. Krátká, pravá 3, krátká, pravá 3, zúží, 50. Kope, váže, pravá 3, krátká, levá 4, 50. Krátká, levá 5, váže, opatrně, pravá 4, utáhne, 70. Levá 3, utáhne, krátká, levá 4, váže. Pravý vracák, krátká, pravá 5. Levá 5, pravá 3, utáhne, krátká, levá 5, váže, krátká, pravá 3, levá 4, dlouhá, konec utáhne, váže, krátká, pravá 4, 80. Levý vracák, 60. Krátká, pravá 3, váže, levá 3, pravá 3, utáhne, levá 4, poloviční, váže, pravá 3, utáhne 1, levá 3, utáhne 1, poloviční. Krátká, pravá 4, levá 4, krátká, pravá 3, zúží, levá 3, 80, bacha, levá 1, pravá 1. Pravý vracák. Levá 1. Pravá 2, dlouhá, utáhne. Levá 6, stop. Krátká, levá 5, 70, pravá 2, klikaté, krátká, levá 4, váže, krátká, pravá 3, zúží, krátká, levá 3, váže, levý vracák, pravá 3, zúží. Ne, ježiš, tohleto. Krátká, levá 3, váže, pravá 2, dlouhá, konec utáhne, 2, váže, levá 1, otevře, utáhne, váže, pravá 2, 150. Krátká, levá 3, pravá 4, dlouhá, konec utáhne, utáhne 2, zúží, váže, levá 3, 70. Drž se vpravo, levá 3, pravá 3, pravá 5, levá 2, váže, pravá 3, dlouhá, otevře, utáhne. Krátká, levá 3, váže, pravá 3, potom neřeš, 150. Pravá 5, 250. Pravá 5, utáhne, venku pozor, váže, krátká, levá 4, 180. Krátká, levá 3, 70, pravý vracák. Krátká, levá 4. Pravá 4, 120. Ostrá brzda, váže, levý vracák, pravá 6. Levá 6, dlouhá, utáhne, zúží, stop, pravý vracák, 60.
krátká, levá 5, pravá 4, váže, kopeček, ostrá brzda, váže, levý vracák, 80. Krátká, levá 5, váže, krátká, pravá 4, 70, bacha, levá 6, ostrá brzda, pravý vracák, 50. Pravá 6, 100. Levý vracák, 50, krátká, pravá 4, 60. Krátká, levá 3, zúží, pravá 5, dlouhá, konec utáhne, utáhne 3, levá 6, 50. Horizont, váže, pravá 4, poloviční, levá 4, váže, levá 2, utáhne, váže, pravá 2, neřeš, pravá 2, 30, levá 1, krátká, pravá 3, krátká, pravá 4, 100, kopeček, 70, krátká, pravá 6, váže, levá 5, 120, krátká, levá 3, 70, pravá 4, utáhne 3, vynáší, 120, ostrá brzda, váže, pravá 2, levá 2, za cílem, dobrý. No, šestej, no, byl takový opatrnější, ještě mě tam vytrestali trošku ty vracáky některý. Já jsem se tam vždycky natočil z toho vracáku přesně, že bych jel do toho svodidla. Ale dobrý, bez nějakých větších problémů. Jo, Pepo, no, jsem od tebe 20 bodů. Jestli to někde zapíchneš, tak tě o to můžu připravit ještě, hele. Pokud já samozřejmě vyndám víc jak těch 20 bodů, jo. Zatím je to otevřený. To budou nervičky, no, aspoň pojedeš trochu pod tlakem, hele, no. Může se stát cokoliv. Tak teď máme co pasovali, Valstagna a Šturec. Dobrý. Ještě nějakých 25 km. Tak jdeme na pasovále. To už jsou nervy teď. No já mám taky nervy, hele. Záleží to, jak daleko skončím od tebe, Martine, že jo? Já mám náskok, tam myslím 6 nebo 7 bodů. Tam to bude hodně natěsno. 3, 2, 1, jeď. Klouže, levý vracák. Pravá 4, utáhne, 60. Krátká, levá 6, váže, klouže, pravá 2, utáhne, levá 5, dlouhá, váže, pravá 4, zúží, krátká, levá 5, levá 3, krátká, pravá 6, váže, levá 4, zúží, levá 1, pravá 6, 100, pravá 2, utáhne, táhlá, 80, krátká, levá 3, 100, levá 6, 70, pravá 4, hodně dlouhá, 100, bacha, pravá 4, na sníh, 70, levá 4, zúží, krátká, pravá 3, levá 5, opatrně, levá 2, utáhne, krátká, pravá 3, pravá 2, utáhne, 50, krátká, pravá 3, krátká, pravá 6, 200, krátká,
krátká, pravá 6, levá 5, pravá 4, zúží, levá 3, zúží, pravá 3, dlouhá 30. Bacha, levá 3, dlouhá, utáhne 2, most. Levá 6, dlouhá, utáhne. Levá 4, 50, bacha, krátká, pravá 5, levá 5, váže, pravá 1 plus, zúží, drž, levá 2, zúží, pravá 4, 100. Levá 4, utáhne, váže, pravý vracák, 60. Pravá 1, krátká, levá 3, klikaté. Pravá 3, zúží, levá 2. Pravá 3, zúží, levá 4, dlouhá, utáhne, klikaté, krátká, pravá 2, levá 5, váže, pravá 2, utáhne, levá 2, krátká, pravá 3, 60, pravá 3, zúží, levá 4, zúží, 70, krátká, levá 4, bacha, pravá 3, zúží, pravá 2, zúží, levá 2, 70, levá 3, zúží, pravá 3, levá 2, váže, pravá 1, zúží, levá 2, krátká, levá 3, klikaté, bacha, pravá 3, 60, levá 2, most, levá 2, klikaté, levá 4, utáhne, váže, pravá 3, levá 6, váže, pravá 2, váže, levá 2, pravá 3, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, levá 3, utáhne, pravá 2, krátká, levá 3, pravá 3, levá 4, dlouhá, utáhne 3, 70, levá 6, dlouhá, klikaté, bacha, na sníh, 60, pravá 2, levá 3, 80, To jsem přesně čekal, že se stane. Levá 3, 80. Ostrá, pravá 3, 50, krátká, levá 3, váže, pravá 3, utáhne, váže, levá 2, 70. Klouže, pravá 1, rovně. Levá 4, utáhne, za cílem, dobrý. To je škoda tohle. Teď jsem chtěl takový krásný flow, prostě, že mi to tak jako krásně jelo fakt. A prostě 300 metrů před koncem. A to jsem jen tak štrejchnul, tyjo, maličko, to nebylo nic velkýho a prostě mě to tam takhle otočí, no. Hrozná škoda. No, a já jsem mohl být někde tady mezi Vikusem a Martinem úplně v klidu. To je škoda. Mohl jsem tady na pílka se mohl stáhnout krásně pár sekund. A bylo by to ještě zajímavý dokonce. No nic, nedá se nic dělat. Do půl minuty tady. Jdeme dál. Radstar nechá, že se... Tyjo, já jsem si teď ani nevšiml, kde je Radstar byl. Tak uvidíme, no. Uvidíme. 3, 2, 1, jeď. Stop. Krát.
krátká, levá 6, 60, pravá 4, nezeš, utáhne, krátká, pravá 6, levá 3, linie, krátká, levá 6. Brďo, no, ono to je docela znát, že nemám ten přední. Levá 4, bacha, pravá 4, přední spoiler. Váže, krátká, levá 5, pravý vracák. Pravá 6. On je dotáčivý, svině. Utáhne, zúží, váže, krátká, levá 3, klikaté. Levý vracák, nezeš, krátká, pravá 3. Krátká, levá 3, pravá 2, nezeš. Krátká, levá 3, zúží. Bacha, krátká, levá 3, nezeš, váže, krátká, pravá 3, váže, krátká, levá 3, pravý vracák. Pravá 3, zúží, váže, krátká, levá 3, krátká, pravá 3, 50, levá 2, pravá 2, krátká, levá 4, klikaté, váže, pravá 6, tunel, váže, pravá 5, zúží, váže, levá 3, utáhne, pravá 3, levá 3, pravá 2, levá 4, váže, levý vracák, nezeš, váže, pravá 4, váže, levá 2, pravá 3, utáhne, zúží, váže, krátká, levá 3, váže, krátká, pravá 5, levá 2, zúží, pravá 2, krátká, levá 3, pravá 4, utáhne, levá 3, utáhne, pravá 2, zúží, levá 2, krátká, pravá 4, 160, pravá 3, nezeš, 100. Pravý vracák. Krátká, levá 5, váže, levá 2, krátká, pravá 6. Krátká, levá 3, pravá 2, váže, levý vracák, levá 2. Krátká, pravá 3, krátká, pravá 6, 120, pravá 4, pravý vracák, levá 6, dlouhá, utáhne, krátká, levá 3, levý vracák, pravá 2, nezeš, krátká, pravá 5, zúží, klikaté, pravá 4, levá 2, pravá 3, linie, levá 4, utáhne, poloviční, bacha, pravá 2, 100, pravý vracák, levá 2, pozdě, krátká, pravá 3, levá 2, otevírá, pravá 2, zúží, 120, pravá 6, levý vracák, krátká, pravá 4, levá 6, utáhne, 100, levá 3, pravý vracák, pravá 3, levá 6, levý vracák, 100, bacha, krátká, pravá 6, váže, levá 2, pravý vracák, levá 3, zúží, váže, pravá 2, zúží, pravá 6, krátká, pravá 5, váže, levý vracák,
levá 6, dlouhá, krátká, levá 6, váže, pravá 4, zúží, váže, levá 2, pravá 5, váže, pravá 4, utáhne, krátká, levá 5, zúží, váže, krátká, pravá 2, levá 3, váže, pravý vracák, pravá 5, krátká, levá 3, váže, krátká, pravá 3, bacha, levá 3, dlouhá, otevírá, pravá 2, pozdě, váže, levá 2, 120, bacha, krátká, pravá 4, váže, levý vracák, 140, pravá 4, levá 3, dlouhá, venku pozor. Pravá 3, poloviční, konec utáhne. Krátká, levá 6. Pravá 5, kope, levá 2. Pravá 3, nezeš. Pravá 4, horizont, zúží, váže, levá 2, pravý vracák. Krátká, pravá 3, nezeš, zúží, levá 3, utáhne. Oj. Pravá 4, váže, levý vracák, krátká, levá 5. Váže, pravá 2, krátká, pravá 5, váže, levá 3, utáhne, pozdě, pravá 3, nezeš, poloviční, levá 3, levá 3. Pravá 2, váže, pravá 6, váže, pravá 3, nezeš, levá 4, dlouhá, utáhne, horizont, krátká, pravá 4, 50, levá 2, pravá 3, krátká, levá 3, váže, krátká, pravá 3, nezeš, 60, krátká, pravá 5, 80, levá 6, dlouhá, váže, levá 3, utáhne, dlouhá, táhlá, krátká, pravá 5, horizont, 60, krátká, pravá 4, zúží, váže, levá 3, pravá 2, levá 4, pravý vracák, nezeš, váže, levá 5, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, váže, levá 2, pravá 4, levá 6, dlouhá, konec utáhne, 4, pravá 1, nezeš, pozdě, levá 2, rozšíří, 120, levá 6, dlouhá, pravá 6, dlouhá, utáhne, horizont, 4, zúží, váže, levá 5, dlouhá, bacha bacha, krátká, pravá 5, nezeš, váže, levá 3, krátká, pravá 4, rovně, horizont, 120, opatrně, krátká, pravá 3, horizont, zúží, levá 6, hodně dlouhá, otevře, utáhne, pravá 3, 120, bacha, levá 4, dlouhá, horizont, 200, pravá 4, utáhne, krátká, pravá 3, stop, pravý vracák, poloviční, otevírá, 140, levá 4, krátká, pravá 6, levá 4, levá 4, otevírá, 180, bacha, drž se vpravo, retardér zprava, levá 6, dlouhá, utáhne. Do cíle. Za cílem, dobrý. Huf. 5,5 vteřiny za Martinem, jo, a rad start, jo. Ten nějak zabodoval tady, koukám. Já jsem musel jet teda trošku opatrnější, no. Protože jsem
i předchozí sundal ten spoiler přední. A bylo to takový trošku nedotáčivý. Ještě to vlastně bylo na mokru, no. Na takovém tom. Ne úplně mokru, ale na tom dumpu, no. A Pilkovi jsem dal 3 vteřiny, tak teď musím stáhnout 27 sekund. No, rád stál mě předběh. Je škoda. No, já jsem si to zavinil na tom pasovale, no, tam jsem se roztočil blbě, no. Nešťastně. Nevadí, no. Jedeme dál. Jo, i přes touhle, jako jo, ale ten první prvotní problém nastal, že jsem ztratil na tom pasovale, že jo, mohl jsem tady mít úplně krásný luxusní náskok před ním. A navíc ještě jedu bez toho předního spoileru. Utáhne pravá 4, váže, horizont, 80, horizont, 120, levá 6, 50, horizont, levá 4, bacha, pravá 5, levá 3, horizont, pravá 2, dlouhá, 60, levá 5, pravá 3, utáhne, levá 3, utáhne, horizont, pravá 3, 40, bacha, levý vracák, pravá 5, kope, levá 4, pravá 4, hodně utáhne, levá 4, utáhne, horizont, pravá 3, zúží, 80, pravý vracák, levá 3, pravá 3, utáhne, horizont, levý vracák, 60, levá 4, utáhne, horizont, pravá 3, horizont, 50, horizont, pravá 4, zúží, levá 6, 40, levá 6, levá 5, 80, horizont, 80, levá 2, dlouhá, horizont, 40, pravá 3, dlouhá, horizont, levá 5, 70, horizont, pravá 5, 80, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, horizont, 120, kope, váže, levá 6, dlouhá, bacha, 120, pravý vracák, 80, pravá 6, horizont, levá 6, bacha, 60, brzda, horizont, 100, levý vracák, 80, horizont, kope, 80, horizont, levá 5, 70, pravá 4, levá 6, dlouhá, bacha, 140, levá 3, utáhne, pravá 2, 70, levá 2, 40, horizont, levá 5, pravá 2, neřeš, levá 3, 60, pravá
Pravá 2, Nezeš, levá 3, Horizont, 80. Pravá 3, 40, Kope, 100. Horizont, Váže, levá 5, 100. Pravá 4, pravá 3, pravá 5, Bacha, Bacha, 50. Pravá 3, hodně utáhne, levá 3. Horizont, pravá 3, 70. Pravý vracák. Levá 4, pravá 3, Nezeš, Váže, Horizont, levý vracák, 70. Horizont, Váže, levá 4, Horizont, Váže, pravá 4, 50, Horizont, pravá 4, dlouhá, pravá 6, 50, levá 3, Horizont, pravá 2, levá 2, utáhne, pravá 3, levá 2, dlouhá, 30, Horizont, pravá 3, utáhne, levá 5, pravá 5, Horizont, kope, 40, Horizont, pravá 5, dlouhá, Horizont, levá 4, zúží, Horizont, Váže, pravá 5, levá mírná, 60, kope, bacha, bacha, Váže, Horizont, 40, levá 6, pravý vracák, 50, levá mírná, 50, Horizont, Váže, pravá 6, bacha, bacha, levá 6, Horizont, 100, levý vracák, rovně. A do prčic. Ty krávo. Čtyři metry. Zase, typický, jo, to samý jako na tom pasovala. Letím jak hovado, když to tak jako řeknu. Zase mi to sedlo prostě. Jedu tam mezičas za Radstárem, jsem druhej a prostě už vidím zase cílovou ceduli. A vysekám se, jo. A teď ještě mě to tam hodí za ten taras, takže se tam nedá to, že se tam nedá z toho vyjet. A já jsem nechtěl dát prostě tu pomoc těch diváků, abych nestratil ty vteřiny, že jo, tak jsem zkusil, že to jako tam projedu. 4 metry před cílem, prostě 4 metry tam prostě mě to nepustilo. No nic, no. Nevadí, no. Stalo se. Jinak to nebylo úplně špatný, no. Škoda takovýhleho závěru, no. Tam to, no. A to ještě jako by se měl bez toho předního spoileru a ono to nemělo prostě úplně, nemělo to úplně tu žehličku, kterou bych potřeboval. To bych možná zajel ještě jako líp. No, ale no, škoda toho konce. Jsem zase ztratil na Martina tady zbytečně. Mohl jsem ho ještě trošku jakoby stáhnout, protože já potřebuji být co nejblíž k němu. Já nepotřebuji být úplně před ním, ale potřebuji být co nejblíž k němu, když už no. Tak uvidíme, jak na to odpovědí naši alieni. Doufám, že ho trošku potrápějí a že tam uhájím prostě tu top 5, no. Ještě samozřejmě se může stát jako spousta věcí, ještě třeba Roman tam byl přede mnou nějakých 9 bodů, jestli třeba vypadne,
nebo co já vím, třeba ani neodstartuje, tak furt tam taková naděje žije, jo? Tak tak, jen čekat na ostatní, no. To je to nejhorší, čekat na ostatní. No, tam jsem ztratil hrozně teda na konci. Pohyboval někde prostě tady na úrovni Radstára a Martina. A teď mám na ně přes půl minuty ztrátu, no. Nevadí, no. Je to tak, jak to je. No, tak celkově zatím pátý. Teda toho Radstára se mohl dát aspoň. To mě mrzí. Ale jinak jako by to, hele, prostě jeden větší zádrhel, bohužel jako nějakých 200 metrů před cílem, ale jinak jakoby já jsem rád, že se prostě držím na silnici, jo. Nějaký karambol prostě vždycky přijde, ale jinak jsem rád, že jsem schopný prostě tam kolikrát jet prostě pár vteřin prostě za ostatníma a najít si tam prostě zase nějaký souboj s někým a odjet to bez SR-ka prostě a to mi chybělo. Jsem rád, že jsem se zase vrátil jako do nějakého tak nějak jako stavu, kdy jsem schopný to takhle jet. Tak jo, hele, takže takhle máme za sebou vlastně celý fast food, všechny čtyři kola. A můžeme se těšit zase na Summer Cup s VRCčkama 2.0. Já se teďka odpojím a možná potom bych to zapnul ještě večer, třeba kolem tak jako 9. hodiny, ale nemůžu to říct úplně na 100%. Ale když se to povede, tak bych zapnul ještě Šneka třeba na večer. Toho bych nerad taky vynechal. No a uvidíme, jak to dopadne. Tam bych si mohl zase to, najít nějaký souboj s Jackem, ten už to tam má zajetý, takže mám tam krásně od něj referenční časy. Tak uvidíme. Tak jo, hele, tak se zatím mějte. A když tak se na vás budu těšit večer, a nebo třeba zítra někdy v průběhu dne. Tak díky a mějte se zatím, čau.